Ahojte, pozdravení, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa, tenkrát opět u Paradox Grand Campaign, už u třetí. A budeme hrát opět za Česko, a jak jsem říkal v informačce, bude to za Vratislava, druhýho začínáme, ano. A pokusíme se dojít až k Evropě a konvertovat to samozřejmě. Nevím, jestli se nám povede stát se císařem, protože Němci by pro nás třeba nehlasovali, ale může se nám to třeba povíst, protože pokud bychom do každého vévodství nebo prostě nějak tam rozšířili Přemyslovce všude, tak by se to mohlo povíst, jo? Jinak každopádně, že uvidíme, jak císař bude rozšiřovat hranice HRE. Jinak taky hlavně musíme trošku zabránit tomu, aby císař moc zvedal autoritu, protože zatím jsou teda autonomní vazalové, ale pokud by císař zvednul autoritu na absolutní, tak už by se HRE zůstal jakoby sjednocený v příští jakoby v Evropě. Což by nebylo asi OK, že kdyby jsme tam měli nějakou dynastii, co to je, Salianové nebo co. No, to nechcem, že jo. Chceme tam Přemyslovce samozřejmě. Každopádně, jedna věc, co přidali do Evropy, co je dobrá, je, že vždycky byl problém, že pokud jakoby máte dceru jako dědičku, tak vás nezvolej, protože no, pokud máte dceru jako no, ženu jako panovnici nebo jako to, tak vás nemůžou zvolit do HRE, protože jakoby holky nejsou legitimní. Ale co udělali v Evropě je, že od teďka můžete, pokud vím, tak je to jakoby, že tam je něco ve stylu jmenuje se to, myslím, že zrovna i pragmatická sankce, je to decision pro všechny v HRE, samozřejmě může to udělat jenom císař. Může to udělat císař jakoby s podmínkou takovou, že má nějak autoritu 25, což není tak těžký dostat, hlavně v té nové verzi, a má dědičku ženu. Jo? A pokud to tak udělá, tak potom tak se stane nějaký event a předpokládám, že asi tam budou nějaký věci, co on bude muset dělat, protože když to dělal jen Karel VI, tak taky to nebylo úplně easy, takže tam budou pravděpodobně nějaký penalizace nebo něco, ale pokud se nám to povede, budou moc dědit ženy. To znamená, že je to vlastně v pohodě, pokud budeme mít agnaticko-kognatickou dědičnost. My teda máme agnatickou, pokud vím, a máme seniorát. Seniorát je asi OK, ale já bych radši elektivní monarchii, protože tady z tohohle chceme dosáhnout, jo, protože budeme moc hezky volit ty dědice a budeme moc hezky ovládnout HRE celý zevnitř. Primogenitura je taky samozřejmě dobrá, jenomže to, na to by musel mít high nebo absolut autoritu císař, a to jsou, že jo, jsou ty dvě největší a to už nechcem. Absolutní nechcem a high už by byla stejně blbá pro nás, protože bychom nemohli válčit mezi s ostatníma vazalama a my, jo, to bychom nemohli a hlavně by absolutní už by byla sjednocená HRE. Každopádně, jakož to vévodství, že jo, tady v HRE jsme jedna z nejmocnějších zemí, myslím. Když se podíváme, počkej, tady, tak. Jsme druhý. První je Toskánsko. A Toskánsko má tendenci se odpojovat, jo. Ono tady, když se tam podíváte, tak Toskánsko je fakt velký. Ono má několik vévodství, ale ta ženská Matilda. Mohli bychom si ji vzít. Protože já nemám žádného vhodného kandidáta. Mám jednoho, tohohle. Ale ten není na mém dvoře, nebo jo? Je? Je dokonce. To bych ho mohl oženit. Ale on je blbej, on jako má jenom klejmy na moje ty, ale koukejte co to je strašný. Je dědic hrabství olomouckýho, já mu nemůžu rozkázat, aby si to. Až tenhle ten bude mít děti, tak já tomu rozkážu, aby šel do kostela, protože ten je fakt blbej, jako ty jeho staty. Toskánsko mi se to fakt nestojí. Nebo nevím, no. Každopádně, podle statu těchto těch dáme focus na rodinu. Asi, nejlíp. Jako Marshall, já nevím, jestli je nějaký vazal, ono se tady hrozně blbě by se to čekovalo, jo. Jestli je tady nějaký vazal, co má lepší Marshall než my. Ale zkusíme to, zkusíme dát, že chci být Marshall. Protože to nám zvedne Marshall ještě o jednu a budeme mít víc armády. Každopádně, chceme family, protože
Dá nás to teda na sedmičku, ne na osmičku. Osmička je teda ideálnější číslo, protože tam jsou ty speciální akce v těch, ale pokud budeme mít sedmičku, tak to není tak strašný a hlavně budeme mít fertility a health, takže vydržíme díl, že? A budeme mít víc dětí a hlavně jsou tam ty eventy, že se rodina mezi sebou bude mít víc ráda, což je to, co my chceme. Jo, takže tak. Dobře. Můžeme vytvořit titul Vévodství Moravský, což budeme muset udělat, protože aby jsme vytvořili království, tak potřebujeme dva vévodský tituly. To znamená, potřebujeme tu Moravu, nebo ukrást ještě nějaký vévodství. Což každopádně s tohle postavou asi úplně nepůjde, ale mohlo by se tak stát, uvidíme. Já bych to udělal hlavně tak, že bych zkusil claimnout tady Estreich, protože za prvý je to teda vévodství, jo. Ale on má jenom jednu provinci, on nemá žádný vazaly, má jenom ty baronský jako my. Jo, takže to je takový úplně jednoduchý claim pro nás. Vídeň vlastně, v Evropě Universalis to bude úplně superová provincie, že to chceme. Tak, to by bylo tak. Maršál Malinovský, teda Maršál Bohuslav může zkoumat technologie. Steward, no mohli bychom, asi jo, hele, budeme kolektovat penízky a tohle to není úplně dobrý, že nás nemá úplně rád. U všech ostatních by to ještě snad šlo, ale u Spymaster je to nejhorší. Takže já mu dám, že to je regent a že je to kaber. Tak super, 7. Aspoň tak je pozitivní, což se hodí. Teď už bude těžší, aby nás zabil. Můj dědic je hrabě Konrátov z Brna, což je teda, myslím, že v realitě opravdu byl ten dědic. Každopádně já to hlám změnit. Pokud tahle ženská, no to je procházka tyjo, z Německa, žádný to claimy nebudou. Teda, že by ty jeho děti dostaly nějaký hezký ten trans. Čekat. Jeho dědic je Svatobor a to je jeho bratra syna. Já mám tady synovce. OK. No každopádně bychom se teda měli vrhnout do politické hry, tady budeme hodně politikařit, budou tady hodně ty jakoby budou tady ty hodně politický věcičky. Jo, my můžeme klejmout Maďarsko, to není asi dobrý nápad. Já nevím. No, ale my jsme mohli. Já nevím, podle mě on nepovolá moc vazalských vojáků. A přáli bychom spojence, mimo Byzanci ideálně, nebo Polsko aspoň. No, ale nemáme nějakou ženu v naší rodině. Johanka. To je hezký, ona je strong, což by se hodilo pro nějakého našeho toho. Ale Johanka není z naší krve, takže nám nezařídí alianci. My nemáme žádnou dceru aspoň. Judit je 10, to asi ne. A my nemáme žádný ženy přemyslovský. Ale tady Oldřich a Božena. Ale vidíte, máme ale nějakou krev s přemyslovcema. No, každopádně ano, to je blbý, takže to uděláme asi jinak. A nevím, jestli chci claimovat Maďarsko, mohl bych ho samozřejmě claimovat, ale to bych potom musel mít fakt tu elektivní monarchii, aby hrabě, ne, to jsou z Olomouce, že jo, z Olomouce, jo, no ona má claimovat, a my tam můžeme claimovat, protože on je to malý dítě, ale máme na to jenom 2 roky. Jsme mohli zkusit, já jo, to je bráchu a všechno. Všichni na to mají claim, jo. Chudák, chudák kluk. Já nevím, no. Jeho dědic je teda Jaromír, to nevím, čo není. A já hlavně nechci, aby potom oni měli maďarskou kulturu. To by bylo blbý, ty děti, kdyby měli. Každopádně dostat všude naší dynastii je super. No nic, hele. Zatím bych se, já bych se možná na Maďarsko vyprdnul, oni tam ty spory o ten trůn budou dlouho, navíc se tam vždycky dá nějak dostat. Já bych zkusil teď,
Máme tady kolem sebe hromadu vévodství. Bavorsko je takový hezký. Tohle bychom mohli zkusit. Měšínsko, asi se to říká. Braniborsko. Všechno tohle můžeme zkusit vzít. Hele, tohle třeba je taky docela dobrý. Má syna a má dceru. Jedničku. Jednoletou. A tohle to má ještě lepší. A je dokonce nemocný. Kdyby se nám mohlo povíst. Oda. Jmenuje se Oda. Oda na radost. Já vím. Já ne, educate, jsem nechtěl. No tak tebe ne. Oda. A my chceme s břecou. Tak. To je první věc. To znamená Měšínsko. Měšínsko je poměrně velký, to znamená i Sasko. To nevím, to není úplně bohatý v Evropě, ale mohlo by se toho samozřejmě hodit, jo, chceme území. Takže tak. Takže to by bylo. Jo. On říkal, že to přijme. Tady máme baronka, ta to už je teda vyženěná, to nic. Heinrich von Nordheim, šestiletá, Matilda. Tu dáme Boles, no jinýho nemám, že jo. Nebo Svatoborově ještě můžu, ale to mi je 11, to nechceš. Tak jo, Boleslav. Dobře, tak to by bylo Měšínské toto. Co Karintia? Jo, tady to už je velice hodně zauzlovaný. On má claim na County of Carentan, ale to je vyhodný, jasný. Bychom měli spíš počkat, až to on zdědí a bude mít nějaký děti on sám. Švábsko? Ne, Braniborsko jsme ještě neskoušeli, ale můžeme zkusit i Švábsko. A ve Švábsku to je dobrý, tam má tři dcery a jednoho syna. Ale oni mají blbý geny. Jo, protože tahle ženská je hunchback. A to já úplně nechci dostat do toho, takže spíš Braniborsko. Je, tam je ta Adelheida. Jo, tak ji zkusíme. Máme nějakýho, máme Vladislava. Tak ji dáme Vladislavu, jak mají stejný age. Sasko. Sasko je trošku dál, než by mělo být, ale dobře. Je nemoc. Hele, Billung, to zní jak Nibelung. Nevím. Co někdo je její zakladatel. Billung. A jeho se to co mám, Amelung. A jo, opět Billung. Nějaký viking. A ten žil v roce. Umřel v roce 700. To bychom ještě mohli za něj hrát dokonce. Myslím. Není nic, každopádně. Jeho syn nemá nic. Ale mohli bychom dát Johan. Kvůli prestiži, ne. Není nic, tak na tohle kašlem. Můžeme ještě zkusit dolní, ne, horní Lotrinsko. Tady je dcera, to bychom mohli zkusit dolní Lotrinsko. Už je dospělá, to nechceš. Tak jo, zkusíme tady tu. Beatrix Chatenoa. Chatenoi? Chatenoa? Ne. Bořivaj. Tak jo. Tenhle ten už to claimuje. Jo. Pokud budeme mít štěstí, tak by se nám mohlo i povíct, že dostaneme claim na vévodství. Jo? Když jakoby claimujete ten kapitol toho vévodství daného, nevím, jestli to jde s královstvím, asi ne, ale pokud claimujete vévodství, nebo kapitol toho daného vévodství, tak máte šanci, že nejenom dostanete claim na tu provinci, na to hrabství, ale můžete dostat i claim na to vévodství. Což by bylo lepší, jo, protože bych potom už měl do vévodství a mohl bych i hned vytvořit Česko. Tak, já možná trošku zvednu centralizaci, že jo, protože za prvý mám hodně těch, ale no, jo, asi jo, asi jo, asi zvednu centralizaci. Já už jsem malej, takže mě to nevadí. Pak ji když tak zase sundáme. Tak jo. Ještě teď to odpauzneme po já nevím, 14 minutách. Jo. Tak jo, přijmu. Ale už jde proti Francii, jako vždycky. Ale já jsem ctihodný. Tady už někdo založil frakce. Robert of Carinthia chce sám sebe, císařský. Tenhle chce někoho učit. Mýho syna, ne, mýho synovce? Jo. Synovce, ne. Nic takového. Tak, kdo ho učí? Jo. Ale není nějaký lepší učitel, já teda nechci být nějaký zlej, ale.
My nemáme brilliantní strategii. A nemáme ani... Nemáme. A nemáme. My nemáme nic v té naší zemičce hezké. No a ono se to tam pak dá. Že jo, ze začátku většinou nemáte ty nejlepší trajty na učení. Výhoda těch bojových je v tom, že se dají vylepšit. Jako jediný z těch všech učících, jakoby těch trajtů, který se učí, jsou ty tactician jediný, který se dají během jakoby života té postavy vylepšit tím, že bojuje. No. Ty ostatní nejdou vůbec vylepšit. Tyhle ty jdou vylepšit tím, že prostě ta postava má bojuje, že jo, takže z tohohle je to pak brilliant strategist. Hele, super, naše Světoslava. Jaha, ale počká, naše manželka jakoby má claim na Polsko, pozor. Ale ona nemá s náma všechny syny. Ona má s náma Boleslava. Břetislav, pozor, je syn Alajdy Arpádské, která nám očividně nedala claim na Maďarsko, což je škoda. Ale tak tenhle ten nám získává Meis. Boleslav by nám měl zařídit Bavorsko. Bavorsko je pravděpodobně lepší. Ovšem, je těžší. Aha, to mám už ani nemocný. Jajajaj, no bychom ho zabít. Nejde. Já bych hlavně měl provraždit trošku ty syny. No nevím, nebo zabít tohohle. Nic, nic nejde. Nejde to, vůbec to nejde, já nevím, už mu to štve. S tím Moravské, no, to vytvoříme hned, jak budou peníze. Ale každopádně na to České království potřebujeme taky 200 pajety, takže já bych to nevytvářel, hlavně než budu mít ty. No tak 400 do Google, ježišmarja. To bude ještě hromada věcí, to by nám papež mohl dát vlastně. No, já jsem si zapomněl, pošleme tohohle týpka k papežovi, protože, ale proč se najednou jsi naštvaný? Pretendent claimant to the Duchy of Bohemia. Jsi svině. Oni to ještě nevolasovali, co tohle? Já nechci, aby si bylo. Já bych mu asi měl poslat peníze. No, moje stejně pošlu. A než budu mít tu pajety a všechno. Já fakt nechci, aby byl na mě naštvaný. Tak, Eufemie. Super. No, každopádně, jak bychom mohli jít do Polska? Polsko má schopného krále, legitimního Boleslav Chrabrý, to byl docela dobrý panovník, když to byl Polák teda. A jeho... Zovej mého bratra. No jo, hele, tohle přesně chci. Ještě podplatíme tohle. Kristýnu nepotřebujeme. Tak. No ne, dokonce infirm. Aha, proto to tak jednoduchý. No, každopádně. Kdyby se povedlo zabít pak jeho, nebo jeho no, manželka, ne, že jo? Ona má 25, jeho ženě je 20, jo? Tam ještě nějaký děcka budou. Ale tohle dělá dědičku, jo, tohle stanovuje dědičku Světoslavu, což je moje manželka. Chápete? To je super. To bych potom samozřejmě volil pro Boleslava, protože celý Polsko je lepší než jakýkoliv vévodství v hra E, jo, ale... Jo, víno, to je takový to, že to oslavíme pivem. Já se radši napiju vody, ani vína, ani piva, netočím to opilé, nemyslete si. Vyšlo to, nikdo to neví. Super, to znamená, kdo byl jeho dědic vůbec. Boleslav Chrabrý. Dobrý. On chce syna, to je hezký. Jo. Dědička je teď jeho sestra? Sestra. Což je moje manželka. Takže, Boleslav. Bohužel to ten, no, to je blbý. On ho má rád. Kdyby ho neměl rád, tak to vyjde. Jenomže on ho má rád, to je blbý. No, nešlo by to. Je sám, co? Když já vedu nějakou armádu, co? No, ale to je armáda vévody Vratislava, co to sieguju, hej, proč to nemůžu odvízt do Paříže? Já bych zautočil na Paříž, teda.
Takže já vím, on je to de jure agent, no. To je super, pokud hrajete jakoby Crusadery a jdete pak do Evropy, tak vždycky je Francie hrozně malá a často se i... No. A často se i rozpadá, jo, protože jakoby hra do ní vždycky jde a hra má hrozně moc vojáků, jakože fakt hrozně moc. Takže to je super. Jaký lepší advisory nikde nemůžeme? No a tady, ale tohle můžeme dostat na 21 dokonce. Ale zatím můžeme nechat v záloze. Máme papež Alexandr II. Musí... No, musí nás mít, ne? Tak, hele, vyhráli jsme, já jsem se vrátil domů. Co chceš, limitovanou autoritu? Tak jako... Já nevím. Vzhledem k tomu, že budu mít elektivní monarchii a ne primogenitas, tak nebudu tě ignorovat. Mě by zajímalo, jestli když teda tady budu mít elektivní. A já vím, že když jsme to hrávali poprvé, tak na tohle se nepodívám. Takže jakoby já jsem měl elektivní, ale v Evropě jsem nebyl elektivní monarchie. Ale to ještě bylo předtím, než tu elektivní monarchii do hry přidali, do Polska. Je tu možnost, že se to stane tak, že bych pak byl elektivní. To by bylo docela zajímavý, abych se teda držel přemyslovců, co by to šlo. No. Snažil bych se hodně. To je takový, že zrovna zajímavé, ne? To jo. To je dobrý. Když vás manželka miluje, to první, to je vzácný jako něco, samozřejmě. A jde o to, že bude dělat hodně dětí. A ona je chaste, což je škoda. Ale můj korčak plen umřel. No tak vidíte, zrovna využiju toho 21. Tak jo, pošlete ho do Říma. Tak, to by to chtěla zabít. Kdybych měl tohle, tak bych ho využil na to, ale já radši teda chci si zařídit Estreich. To bys měl studovat technologie a možná bychom mohli zkusit Spy Network udělat a trošku to tam. Ne, pošleme do Byzance hledat ty technologie. Tak, všichni hlasují proti mně, co? No, mě teď tady můžou hlasovat ty baroni. Ano, to je hezký. Familie je první. Ano, kdo má nejvíc hlasů? Ano, samozřejmě hrabata, potom mají... Já to je na nic, já nechci zvyšovat stahy takhle se všema. A? Co se dělá, když se musíte zvyšovat stahy se všema? Musíte mít hostinu. Ano, uděláme hostinu, zrovna ji můžu udělat. Jelikož jsem vévoda, tak by to mělo pozvat i všechny barony, kterým můžou to, takže to je ono. No, myslím, že by to mělo pozvat všechny barony, jestli ne, tak je to docela o ničem, že jo. Tak si zlepším tady s hrabatama, s kterýma už to... Jo, dobrý. Tak už by, že jo, to bych si zvyšel vztah jenom s těma, s kterýma už to dělám. Ale Major Karel, Bishop Vojtěch. No tak hoši, ale Karle, Vojtěchu, ne, to není hezký od vás, fakt ne. Jinak teda musím říct, že třeba když hrajete za Polsko, týleře, tak mi přijde ultra jednoduchý za to hrát, jo, protože se podívejte, Polsko je na hranici takhle hra, že jo, což teda nemusí být jednoduchý, ale máte tady slovanský náboženství, tady dokonce ještě se zachoval, to jsou lžice, no. Máte tady slovanský náboženství. A to je jediný, takže tady tomu můžete vyhlásit válku. A oni to už nejsou ani kmeny, to už je to, jo. Takže pokud prostě budete mít nějak seženete dobrou armádu, tak to tam vybijete a máte území zadarmo, celý tady pomoření. Jo. Další, Romuva, taky nic moc, takže to vezmete celý. A pak tady úplně nádherně Slovensko. To je super. Easy. Easy business. Princezna Eufemie, to je to, co má klim na Maďarsko, to je to, nezmu, ale zkusit. Mám ztratit pod prestiži, no, tak já jí to asi dám, bylo by zajímavé. Major Havel, greatly approves the jugglers, moc se mu líbí ty žongléři, no to je super, Majore Havla, jsem rád, že se ti líbí moje žongléři. Tady podíváme, jestli tady fakt není někdo, kdo má dobrý trade. Každopádně asi budeme učit všechny Boleslav je můj syn, tak já ho budu učit sám.
Budeme učit všechny přemyslovce v umění boje. Budeme něco jako Prusové. Tak, teď jsem si zlepšil vztah se všema, tak hlasujem, pánové, hlasujem. No nic moc. Oni potřebují víc, no, já bych musel posílat toho týpka, aby zlepšil vztahy. Jako mě o tu centralizaci tak nejde, jo, to je docela jedno. Já si ty tituly stejně teď budu zdržet, abych já je potom jakoby dám vždycky tomu synovi nějakýmu. Jajajaj. Sakra, ona je těhotná a on o tom ví a nesnáší mě. To není dobrý. To není dobrý. Nemůžeš mít Spy Master, už ne. Už ne. Budu mít 4 biskupy, mám jako na to. On nemůže být můj Spy Master, on mě nenávidí. Pozor. Jo, a tady tenhle ten týpek, ať jde do kostela, čus s Bohem, už se nevracej. Víš, dává ti to piety. A máme tě radši, Micu. A víš, že on mě má vlastně jaký radši. Limit, a je. Jinak já můžu hlasovat pro sebe. Což taky udělám, že mi to možná dá claim. Je premi... Takže nemůžu hlasovat pro sebe. Samý fon, a mě nezajímá žádný fon. Tady D, E, U, von, van, cože? Jinak já myslím, že ale pro mě, můžu to. A on občas pro mě někdo hlasuje třeba. Tohle vypadá podobně. Trochu podobně. Myslel jsem si, že jsem to já. Cože? Tady to. Teď máme manželství. No nic. Je ona to, protože jsem unfaithful. No, to jsem asi neměl dělat. Co to mi stálo za těch 5 prestiží? Ale třeba budu mít dítě, který bude mít claim na Maďarsko. A i na Polsku. No, to ne. No nic. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr. A uvidíme se u dalších videí. Takže se mějte a čus.